Teď se podíváme na mix, který se bude týkat hlavně vztlakových klapek. A to tak, že vztlakové klapky nebudeme používat nějaké přednastavené mixy, co jsou už prostě v T9X, ale uděláme si to po svém. A proč si to uděláme po svém? Uděláme si to proto, protože ty vztlakové klapky chceme více polohové. Zapojení je následovné. Křidelko číslo 1 je na kanále číslo 1. Křidelko číslo 2 je na kanále číslo 7. Používáme 8-kanálový přijímač. Výškovka je na kanále číslo 2. A vztlakové klapky jsou přes Y kabel nebo V kabel, jak chcete, v kanále číslo 6. Čili 1, 7, 2, Y kabel, 6. My ty kanály v přijímači nebudeme mít v tuhle chvíli zdaleka všechny využité, tak vás možná napadne, proč prostě bychom nemohli jednu tu klapku vztlakovou strčit do prázdného kanálu v přijímači a tu jednu klapku prostě v kopii promixovat na tu druhou vztlakovou klapku. Pokud chceme mixovat nějaké trošku složitější věci, ve smyslu více polohových vztlakových klapek, přimixovat tam nějakou výškovku ke každé poloze zvlášť, tak tím si prostě vyplácáme ty mixy, těch 7 mixů, které prostě v T9X máme ve standardním firmware. A proto musíme ty vztlakové klapky v tomto případě združit na jeden kanál přes ten Y kabel. Mezi náma ničemu to nevadí, jenom na to upozorňuji. Tak zase z časových důvodů nebudu ten mix postupně pípat, ale ukážu vám ho už hotový a u každé položky se dostavíme a řekneme si, co dělá. Tak. Reverse. Já mám zreverzované křidélko a výškovku. Je vám jasné, záleží na konkrétní konstrukci modelu, jestli to bude platit nebo ne. Ani vám už nebudu popisovat, že samozřejmě v těch vztazích zreverzování jedné položky, tak pokud ona je promixovaná někam dál, tak tam dál většinou musíme třeba kladnou hodnotu změnit na zápornou v nějakém mixu a tak dále. To pokud se pouštíte do těchto mixů, tak tohle už by vám mělo být jasné. A jednoduše metrou pokus omyl se to dá zjistit. Nejlépe už na display, na menu položce display, anebo případně i na modelu, pokud sundáte vrtuly. Ale lepší je si to zkusit prvně na tom display. Prostě pokud zreverzuji jeden kanál, který mám namixovaný na další tři funkce, tak mi musí být jasné, že jsem tím ovlivnil i ty tři funkce, které z toho kanálu zreverzovaného těží. Tak. Endpoint. Mám tady všechno 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Nebudu v tomto mixu řešit diferenciaci výchylek, křidélek, to už nechám na vás, to už jsme si ukazovali několikrát, jak toho dosáhnout, třeba tady přes ty endpointy. Flaperony vypnuté. Ano, jak jsem říkal, nebudeme v tomto případě nebudeme používat ani flaperony, ani ILDIF. I když třeba ILDIF bychom tady použít mohli, ale teď ho prostě používat nebudeme. Tak. Co nás teď, ještě vám tady ukážu, vidíte, ILDIF je mrtvý. V prvé řadě si zase musíme postavit nějaký kanál, ke kterému budeme vztahovat výchylky, jo? Čili takový pomocný kanál. V tomhle případě je to pro mě kanál číslo 5, který ovládám vypínačem throttle hold, to je tady tento. Ten kanál nedělá samostatně jako kanál číslo 5 nic,
v přijímači v kanále 5 nic není. Je to jenom takový pomocník, ke kterému my budeme vzhlížet a z jeho hodnot vytahovat jako když pomocné hodnoty, které pak můžeme namixovat na ty další kanály. A podíváme se teda rovnou na ty mixy. Tak. Mix číslo 1 je základní promixování křidelka na kanále 1 na křidelko na kanále číslo 7. Čili Master je Ailerons, kanál číslo 1. Slave od Rogue Aux, je to ten předposlední Aux. Jsou tam dva, čili je to ten první, ten předposlední kanál, kanál číslo 7. A Downrate Upgrade je tady minus 100, minus 100. To souvisí s tím, mám zreverzované křidelka, chodí mi tady to prostě minus 100, minus 100. Vidíte, zrovna to tady mám špatně. Tady machruju. Tak vám aspoň ukážu, jak provedu reverse. Prostě z minus 100 dělám plus 100 a už je to v pořádku. Jo, no vidíte, tak to tady máte v přímém přínosu. A switch je on, což znamená, mix je funkční neustále, není řízen žádným vypínačem. Tak, takže to byl mix, který nám propojí druhé křídelko s tím prvním. Opakuje, druhé křídelko opakuje to, co dělá to první, kopíruje to jedna ku jedné. Mix číslo 2, to už je zajímavější. Tato verze mixu ke vztlakovým klapkám má tu výhodu, že dokážeme využít pro ty vztlakové klapky celý rozsah pohybu serva. Ano? Ale abychom toho mohli dosáhnout, já teď se tady vrátím na display, tak my ten kanál číslo 6 FLP, ve kterém máme ty vztlakové klapky strčené, tak my ho musíme nějakým způsobem, teď tady cvakám tímto pomocným kanálem číslo 5, my ho musíme dostat ze střední hodnoty na krajní hodnotu. Aby prostě tak, jak teď ty vztlakové klapky vidíme, tak aby to byla krajní poloha serv a ne prostřední. Ano, čili to jsme udělali tak, že v mixu číslo 2 je nastavené, že ten kanál číslo 5, ten pomocný gear je master, řízený je flaps, a tímto mixem je posunutý o 100% ze středu. 100% není 100% rozsahu celého serva, ale od středu. 100% v kladné hodnotě a na druhou stranu od nuly 100% na druhou stranu osy do záporné hodnoty. Čili tím 100 a minus 100 jsme nastavili, že bez ohledu na polohu tohoto vypínače máme ten kanál flaps posunutý až na kraj. Serva jsou až na své krajní poloze a my tak máme jednu krajní polohu vztlakových klapek. To je mix číslo 2. Mix číslo 3 je už taková ta obvyklá věc. To znamená, že v poloze vypínače 1, to je ta středová poloha tohoto třípolového přepínače, je kanál klapka, kanál flaps, o 100% prostě posunut. 100%, jak to, že 100%? To znamená, že nám dojede až na druhou stranu? Ne, říkali jsme si, že uprostřed je nula, na jednu stranu 100%, na druhou stranu taky 100%. Jo? Takže je to dohromady jako když 200%. A jestliže my jsme si v tom předchozím mixu ten kanál flaps posunuli o 100% až na kraj, tak těmito 100% se vrátíme vlastně na střed. Jo? Rozumíte? 100, 0, 100. My jsme na jednom kraji
a teď jsme se vrátili jako když na tu nulu. Ano? Když je přepínač v poloze číslo 1. No jo, a už teď si možná říkáte, no jo, ale jak já tam teda dostanu, když to chci jako třípolohové, čili já potřebuji ještě jednu polohu, tady už mám 100, větší číslo tam dát nemůžu, no tak jak já dostanu ty vztlakové klapky, jako když minus 200 a 200, jak to udělám? No, je to jenom zdánlivě složité. Tady je úplně stejný mix, zase minus 100 a 100 v poloze přepínače číslo 2. To je ta spodní poloha tohoto třípolového přepínače. Takže je ten mix stejný jako ten předchozí. Hodnoty jsou předchozí. Kdyby zůstal u tohoto, tak poloha přepínače číslo 1 a číslo 2, ty, ta střední a ta spodní, tak by klapky měly stejnou výchylku. Byly by vysunuté na půl, na ten střed rozsahu pohybu serva. Ale my tam potřebujeme ještě níž. No tak uděláme jednoduše to, že tento mix spustíme ještě jednou. Protože mixy se sčítají a odečítají. Ano? Takže my do polohy číslo 1 říkáme posun se o 100%, stlaková klapko. Ano? Ona se tím posunula, jako když na nulu. Z toho kraje se posunula na nulu. Na ten střed pohybu serva. Rozsahu pohybu serva. A když dáme vypínač do polohy číslo 2, tak říkáme posun se o 100% dolů. A ještě jednou, posun se o 100% dolů. Tady máme těch 100 a tady máme těch, takhle, tady máme 100. Když se vědu o ten mix zpátky, tady máme taky 100, ano. Ty mixy se prostě sečetly a tím jsem dosáhl těch minus 200 a 100. Zase, proč je tady minus 100 a 100, to už jsme si říkali v předchozích mixech. Je to proto, aby v obou polohách tohoto přepínače byla prostě ta výchylka, stejná. Jo? Takže, krajní poloha serva, posunuli jsme si výchylku, posun o 100%, posun o 200%. A 200% jsme dosáhli dvěma mixy po 100%. Prostě přes sebe, jo? Tak a teď, ať to stihneme, mix číslo 6 je už jednoduchá věc, a sice při mixování výškovky. Jo, řídící kanál je zase ten gear, ten náš pomocný pátý kanál. Řízený otrok je elevator, čili výškovka. A když je přepínač v poloze číslo 1, tak si najdeme na tune, dáme plus. A to už jsme probírali v minulých mixech, tak to nebudu opakovat. 35% a 35%. Zajímají nás pouze krajní výchylky. 50% je nic, žádná výchylka. Na jednu stranu od 50 dolů dáváme výchylku jedním směrem, od 50 směrem nahoru druhým směrem. Ano? Potvrdím jednou a potvrdím ještě jednou. Teprve tak se hodnota zapíše. Čili to byl mix na polohu spínače ID1. Čili střední poloha vypínače. Vidíte, že mám nastavenou hodnotu 35, čili 50 minus 35, takže hodnota 15. Ano, zase v obou polohách přepínače. Jak low, tak down, teda high. Jo? Tak. A mix číslo 7, ten poslední, je mix výškovky na polohu přepínače číslo 2. Jo, to samé, akorát je ta výchylka prostě větší. Tam jsme měli 35, tady je 15, čili 50 minus 15 je kolik? 35, že? No. Potvrdím. Tak, a to jsou tady vztlakové klapky s přimixovanou výškovkou a s nezávislými křídelky. Jo?